Môžeme ísť na pery a ja použijem tento Stay Matte Liquid Lip Color v otení 810 Plum This Show. To je taká krásna tmavá vínová farba. Ona je to taková červená, ale není to taková ta jo výrazná řvavá červená, že je taková jako decentnější. Musí se na to hodně pečlivě a pomalu hezky ty vykreslit, protože ono potom, když je to takový různě přitažený nebo tak, hezky vypadá, jak je to vykreslený do toho, tady do toho srdíčka nahoře. Tyrty, ač vypadají někdy úplně jako nejjednodušit, že je to vlastně jedna barva, nezapracovává se víc barv do sebe, nikdy dají zabrat úplně nejvíc, protože se musí tyrty opravdu hezky vykreslit. Já bych ještě k těm rtům asi dodala, že je důležitý hlídat si pak zuby, protože to se stává opravdu jako velmi často u těch výrazných a matných rtěnek, který jako drží víc. Takže já třeba používám metodu s kapesničkem, prostě si zabalím do kapesničku a vlastně obtisknu ty rty do něj, abych tu přebytečnou rtěnku jako dala pryč.